si zpíváš? Ještě zaspívej něco. Kukadelíu bez oknem. Jak je to dál? Jedinec po bouku. Kukuja. Světlo je, ano. Píkala se ti... A já to ne. A já- Maminka, já to ne. Mm-mm. Co to děláš? Nemojinko. Pak kutíka deje. Pejky kudeje, kutíka deje. Dole jsou. Kde jsou? Dole. Tak. Tu se nesou. Nahoře nejsou. To nevadí, ne? Dole jsou. Tu se nesou. Mm-mm. Tu jsou. Budeš něco papat, máš hlad? Potom mám. Hlad nemáš? Jak to? Hubekon máš? Telefon mám? No, vodit. Potím tě, no. Tak se usměješ hezky. No. A radši zaspívej něco, jak chceš. Minko vlky. Pak si prohlídneš fotky, jo? Jablky, moje. Tak zaspívej něco hezkýho. Já to nese. Zpívat nechceš. Minko vlky. A ti ho pak půjčím za chvilku, jo?